Hezký den, milí Valaši. Prázdniny se nám přehouply do druhé poloviny, ale rozhodně není důvod k žádným mrzutostem. Do začátku školního roku je totiž před námi ještě hodně dlouhá cesta. A nejen Jalovec ví, že nejlíp je stejně doma a ve škole. Když jsme u toho rozjímání, Valašsko má 500 000 obyvatel a všude se Jalovec se zájmem kupuje. Za to vám, vážení čtenáři, patří obrovský dík. Není tak také divu, že si tady toho hodně událo. S radostí mohu říct, že se neudály žádné tragédie. A pokud snad někde došlo k nějakým dramatům, byly to zelené trávníky, protože začala fotbalová sezóna. Na stránkách týdeníku Jalovec věnovaných kultuře se také dozvíte, že i v této oblasti bylo jak jinak než obvyklá pohoda. Třeba jako na Bystřičce, kde za parádního počasí si všichni příznivci užívali country show. Krásné následující dny s týdeníkem Jalovec vám za celý jeho tým přeje Eliška Kesslar. Nemůžete být všade. Když ale čtete Jalovec, víte o všeckém. Jalovec vycházá každé úterý.